Still! David! Růžový Panther! Kostra! Ten kluk porazil ty nejtěžší, bo si víceméně z svého divizi jsou. Krásná pozice pro Davida, to je hodně. Jak to je to Kozma se znovu vyšmykl. Fuuu, tak to je neskutečné. Celá hra stojí. Titul OKTAGONu mi nikdy nevezme. OKTAGON se vrací do nejtvrdšího města republiky. No a teď je samozřejmě na řadě otázka, proti komu bude Kozma obhajovat. Poprvé v historii MMA se šampion dvouváhových kategorií pokusí o to, co ještě nikdo před ním nedokázal. Já jsem zápasil na celém světě, nikdo mě nepoznal. 23 submisí má na svém kontě Ivan Buchinger. Buky je zpäť, kámo, tohle je zvíře. Půjdeme dolů, já si myslím. Mám jeden opasok, tak chcem ten druhý. A další tvrdá prava. Tak to je neskutečné. Loket. A novým šampionem je Ivan Buky. Bukinger. Mr. Kozma, možná, že přijdem. Legendární Ivan Buchinger vyzve nespochybnitelného krále a dosud jediného šampiona této váhy. Davida Kozmu. Růžový panter je v oktagonu s 9 vítězstvími bez jediné porážky. Že vyhraju, tak to bude trošku ostuda, že mě porazila 6-6. Kozma ještě zasahuje tvrdou levou a je konec. Ale nemal ještě zápas Buky. I kdyby na síly přibíral, tak prostě v té váze není zvyklý. A ten zápas půjdu 100% vyhrát. Vím, že já jsem ten, kdo může získat ten třetí opas. A chybět nebudou. Ostravští rodáci. Matěj Kuzník, tvrďák Jan Široký a bývalý titulový vyzivatel v těžké váze Daniel Dittrich. Vítězové reality show Octagon Výzva Karol Ryšavý a Roman Paulus. A v neposlední řadě zápas, ve kterém to opět bude osobní. Z nějakého toho kamarádstva už se upustilo behom 5 sekund. Kdybych měl umřít, i kdybych měl být diskvalifikovaný, on nevyhraje v Ostravě. Ostravar Arena. Poslední lístky v síti Ticketportál a živě na octagon.tv. Polotěžká váha přinese na hlavní kartě velmi očekávaný zápas dvou zahraničních bojovníků. Brazilec žijící v Berlíně, Rafael Kratos Xavier, se v oktagonu představí již po třetí. Tentokrát bude čelit zatím svému nejtěžšímu soupeři, kterým je Španěl Daniel Toledo Callas. Rodák z Malagy má 190 cm, 630 let, ale především 21 zápasů, 12 vítězství a všechny dokázal ukončit před limitem. Mi parte más fuerte considero que es el striking. Veterán ACB bude pod Lukem Barnatem hledat své štěstí nově v oktagonu a kdysi měl být soupeřem právě v této organizaci Attilu Vegovi. Ze zápasu nakonec sešlo. Nakonec si však v Čechách přece jen uvidíme právě zápase s Rafaelem Xavierem. Wow, já jsem připravený moc tempo, že? Jsem si nexpertní tu na luce. Ten ví, že pakliže dokáže vyhrát po třetí v řadě v oktagonu, postaví se ve svém čtvrtém utkání Miloši Petráškovi. A to je zápas, o který Xavier stojí vůbec nejvíce. Oktagon, vítorná kampion, ta kategorie na mistrovský. Mi objetivo es llegar lo más lejos posible en Octagon y traer el evento, la promoción a España. Znovu Luke Barnard v roli trenéra a samozřejmě Daniel Jacaré Toledo. Vstupuje ke svému 22. profesionálnímu zápasu. Milý chlapík takto na pohled. Jo, ale musím říct, že reálně je velmi milý. Vypadá teda tak, že se s ním nedá nějak moc domluvit na ničem, ale reálně je to opravdu sympaťák. Tak tohle je zárukou toho, že on bude v oktagóne brieť, on v podstate iba dvakrát sa dostal do bodového rozhodnutia. 12 krát superov knockoutoval.
9krát ukončil na zápisiu. No a pardon, 9krát knockoutoval 12 víťazstiev. No a zo svojich 9 prehier bol 8krát knockoutovaný. Takže bere to chalan tak 50-50, buď ostane stať alebo padne. A to majú väčšinou diváci na svete všade najradšej. Áno, je to tak. Luk Varna sliboval, že tohle bude připravený, že mu jde o poslední velkou smlouvu v kariéře a že tady chce zanechat dobrý dojem a že by s námi rád podepsal kontrakt. Tak jsem mu říkal OK, tak pojďme se domluvit, že když to fakt bude zápas, tak jsme domluveni, že se domluvíme. No a tady je muž, který nastupuje po třetí do oktagonu a musím říct, že si získal fanoušky. Včera byl tím, kdo se nejdéle fotil v nákupním centru po váze s lidmi. A pak, když jste neviděli na dohled sérii, tak doporučuji najít si minimálně ty dva díly s ním, protože má neuvěřitelně pohnutý příběh. Vypráví tam, jak mu zabili tátu ve vězení a že ani nezjišťoval, kdo to udělal, protože to nemá cenu. Protože prostě to může být kdokoliv a on vlastně nechtěl znát ten důvod a proč, že prostě pro ně je Evropa jako růžový sen, kde má svou ženu a kde je všechno daleko, daleko jednodušší. Ukazoval fotky, odkud pochází a vysvětloval, že spousta jeho kamarádů je mrtvých právě proto, že si samozřejmě začal se zločinem, který tam prostě je na takové úrovni, že vražda je na denním pořádku a že nikdo nevíte, kdo na vás číhá za rohem. Ale že on si od začátku svého života přál pro sebe něco lepšího a klobouk dolů, jak zatím jde, s jakou pokorou, jaký je to sympaťák, opravdu nezmizí mu úsměv z tváře a má velký cíl stát se tady šampionem. No. Krok za krokem si proto jde. Vysvětlovali jsme si, jaká je ta strategie, že nestačí jenom sportovní stránka, že ta je samozřejmě rozhodující, ale že musí být i vybudovaný, že to zkrátka, mimochodem to je jeho žena, musí všechno spolu hrát, aby to pro něj mělo smysl i biznisově. Není otázkou, že přemýšlíme o Německu velmi výrazně a samozřejmě tam by i Rafael pro nás, vzhledem k tomu, že žije v Berlíně, mohl být velmi zajímavým bojovníkem. Všechno spolu hrá, ale musí ještě porazit Toleda. Já jsem zvedavý, jakou taktiku zvolit do tohoto zápasu Xavier. Vzpomínali jsme to i v Apila, to rozoberali v studiu. On je výborný v brazilském jitsu, ale tu na podstatě dominoval cez postoj, teda Plesníka zostrelil low kickom a potom ho ground and poundom rozbil, ale Čabu Hoča knockoutoval z postoja. Tak som zvedavý, že či bude chcieť eliminovať Toledovú najsilnejšiu stránku, to sú knockouty, ktorý ukončil väčšinu svojich zápasov knockdownom. Treba povedať, že Xavier má zo 6 prehier 5krát na bodové rozhodnutie. To znamená, že nemá problém odzápasiť celé 3 kola, ale teda zatiaľ ešte v nich nebol víťazom, keď ten zápas je takýto dlhý. Viac mu to chutí, keď to môže ukončiť pred časovým limitom, je skvelý postojár, ale hovorím, pre mňa najväčšia otázka, či to dnes nezoberie na zem. No, vidíme, má ešte o 6 cm viac ako vysoký Toledo 190 cm. Obaja aktívne skóre, veľký favorit Rafael Kratos Xavier, ako sme zvyknutí, väčšinou je favoritom ten, koho stávkujúci lepšie poznajú a tým, že už mal dva zápasy obidva dominantné, tak je to jasné, že je tu favoritom v tomto zápase. No tak poďme si dať predstavočku, poďme na to. Dámy a pánové, máme před sebou další zápas. Polotěžká váha, 93 kg, 3 kola po 5 minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 36 let, 190 cm, 93,2 kg na váze.
Lilius Barnagym pod trenérem Lukem Barnatem a Santeri Liliusem má na svém kontě 21 zápasů, 12 vítězství, všechny dokázal ukončit před limitem a 9 porážek za Španělsko v modrém rohu. Daniel Jacare Toledo! Červený roh, 30 let, 196 cm, 92,95 kg. Sajoto Performance Gym a Spitfire Gym pod trenérem Amirem Taremizadem a Gabrielem Rainou má na svém kontě 15 zápasů, 9 vítězství, 8 ukončení a 6 porážek. Dnes večer po třetí v oktagonu v rámci Nerudova poháru za deepcbd.cz osmička polotěžké váhy representing Brazil Rafael Kratos Xavier. Gentlemen, you know rules. Fight hard, fight fair, fight for win. Touch your gloves. Okay, good luck. Step back. Jdeme na to. Děláme tvrdými kopy. Říká, on se chce prostě být a já nevím, jestli to prostě jenom přijmu, anebo vymyslím něco jiného. No, Toledo je dostal na zem. Možná to Rafael až příliš vyčiloval, takhle na úvod. No, uvidíme teraz. Nemám možnosť vedieť jeho schopnosti na zemi, pretože zatiaľ ho takto nikto nepreveril v oktagone. Partnerem tohoto zápasu je bart.co.cz. No, tak Toledo zatiaľ drží tú pozíciu. Vidíme, či sa dostane aj k nejakým výrazným úderom. Sa mu dokázal postaviť, uvidíme. Sa Toledovi podarí dostať Xavera opäť na zem. No, teď je tá situácia na chvíli obrácená. Ale Toledo se protočí, nebo ne? Zatím to vypadá, že ano. A znovu nabízí ty záda. Nechce si tam nechat dát ty háčky. Čekali jsme postojářský zápas a zatím tady máme grappling. Xavier tam má body triangle zatvorený. Lepší stabilizaci. Uvidíme, či se mu podarí založit ten remake choke. Toledovi se zatím darí bránit. Doláva zatiaľ Xavierovým pokusom z chrbátu. Môžem sa pretočiť, ale Xavier to prečítal a dostal sa do plného mountu. Uvidíme, či sa mu podarí skutá tvrdý ground and pound. No. Aha, úplne. Tak. To je teda na pána nasazený chránič. No. Takhle jsem viděl, že se to dávají kluci v amatéry. A to si to ještě mezi sebou požičávají. No, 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 ale Rafael se teda tomu moc nebojí. Je benevolentní. Toho nejcennějšího. Voleno a znovu jdeme na zem.
Tak musím povedať, že som prekvapený, že zrovna Toledo to začína zväzovať a bere Xaviera na zem. Možná ukazuje cestu, kterou na Rafaela už dlouho nikdo nevyzkoušel. V jeho rohu je také Karl Prinz, trenér Manchester top týmu, což je velmi strategicky dobře vymyšlený chlapík. Trénoval spoustu legend a rozhodně dokáže připravit vítězný plán. 90 vteřin do konce prvního kola. Toledo se tam snaží variovat, je udělit z vrchu, zo spodu, prepasírovat to tam na Xavierovu hlavu. A ten sa opäť pokúša postaviť a čo sa moje darí, ale Toledo okamžite prehadzuje. Môže sa vylepšiť si tú pozíciu, má tam side, môže bolo dobre, keby si tú ruku zobral pomedzi nohy. Čiže nám posledná minúta prvého kola. A opäť nám raz predzapasové predpoklady šli úplne inak. Ja si spomínal z postojárskeho zápasu, ktorý sme očakávali, sa nám vyvinul zemiarský zápas. Tohle dotrefil. To je přesně ta jeho divokost. A Rafael trošku podkesl v nohou a teď bude přežívat 20 vteřin. Doslova do písmene. A znovu tohle dotrefil, tvrdou levou. A tvrdá prava. Xavier to zkusil zavřít loktem, 12 vteřin, které můžou ukončit tenhle zápas. I 5 vteřin. Trefí to Toledo nebo ne? Uhu, koleno a je konec, ještě s loktem. No. Tak se to pěkně rozblázdilo na záver. Pre mě bylo dost nepochopitelné, keď Toledo trafil Xaviera a išiel po takedowne. Tam sa mi to zdalo absolútne zbytočné riešenie tej situácie. Myslím si, že to mal ešte odstúpiť a skúsiť to doraziť v tom postoji. Možná to mal už taký dosť. No, každopádne Kratos zažíva najkrušnejšie chvíle v oktagone, aké sme videli. Zatiaľ to bola pre neho spanilá jazda. A vidíme pár akcií prvého kola, kde si Kratos vypracoval skvelú pozíciu, bol na chrbáte, mal to zavreté body trianglom, ale nedokázal uškrtiť Toleda. Možná bol zbytečne divoký v niektorých tých situáciách. Tady vidím, že i ty takedowny notně bolí, když na vás dopadne těch 100 kg. A na to uvidíme. Přišla ta pravá. No, jsem zvědav, jak technické to bude ve druhém kole. No. Teď zastrefil Kratos. Otvírá druhé kolo tvrdou zadní. A Toledo je favorit, 1.38, z ničeho nic. No, som zvedavý, kto sa v týchto prestrelkách prvý trafí. No, nemilme se, Xavier toho musí mít dost, to v konce prvního kola. A Toledo přesně tohle chce udělat, toho dogfight. Přiskočený loket. Toledo to skvěle ubránil, ten pokusil tak dám, pretočil si hned Xaviera. Teď může být on ten aktivní. Thank you.
Diváci pozbuzují obavu, že líbí se jim tenhle zápas. Krátké hledání si prostoru a fantastická přední. A tohle bude konec. Tohle je konec. Luke Barnard se chytá za hlavu. Rafael Xavier to znovu dokázal. No, ale každopádne ho tento zápas riadne obestoval aj po fyzickej, aj po psychickej stránke. Bol tam riadne nahulený v tom prvom kole, ale nakoniec dokázal otočiť a v podstate jedným úderom, takou kontrou, poslal Toleda na zem a tam už to dokončila. Pripisuje si tretie víťazstvo a tretíkrát pred časovým limitom, tu na to vidíme. To by bolo okamžite vlastne mimo. Xavier tam ale nedokázal dlouho trefit, proto to i Drbalej nechal ještě chviličku, ale pak viděl, že už tam není ta obrana jako v tom zápase s Ferofodorem. A myslím, že to udělal velmi dobře. Tam byla pěkná kontra z tej prednej, tam se sčítala energia Toleda, který chtěl dát úder. Kratos se tam skvěle načasoval a tu vidíme statistiku v úderoch. Keď viac úderov rozdával Toledo, ale signifikant to zvolal na strane Xaviera. Podľa tejto štatistiky v podstate každý úder trafil na takedowny, vyhral Toledo, čiže zápas to bol veľmi vyrovnaný, naozaj na váškach, ale rozhodla táto jedna akcia. Kratos si pripisuje tretie víťazstvo a pýta si zápas s Milošom Melónom Petraškom na záver roka, takže my sa máme rozhodne na čo tešiť. Potlesk oběma mužům, byl to fantastický zápas, tvrdý od začátku do konce. A ve druhém kole po minutě a 52 vteřinách TKO by Punchy zvítězí Rafael Xavier Kratos. Thank you very much, and fans, Republika Czech. Yeah, thank you. It's like. Yes, yeah. Come. Rafaeli, fantastický zápas, ale zdálo se, že na konci prvního kola tě Toledo nachytal, šel si hodně do kolen. Jak moc těžká situace to pro tebe byla? Das ist sehr schwer. Ich warte eine Technik. Ich weiß, er kommt sehr schnell, sehr intensiv. Diesen Wrestlehold. Und ich warte und ermute und dann wieder Arbeit. Okay? Moc dlouho jsem nečekal, věděl jsem, že to bude těžký souboj a já jsem pořád vyčkával. A on přicházel hodně rychle a hodně intenzivně, já jsem se snažil vyčkávat. Nakonec KO, my se můžeme na ten rozhodující moment podívat a ty nám ji můžeš provést, jestli nám režie pustí ještě jednou ten samotný závěr. Nochmal? Kannst du uns noch etwas dazu sagen, zu dem K.O.-Moment? Mit Hand. Ich habe einen guten Start im Boxen. Und ich werde mit der Hand, treffen und K.O. Boxoval jsem, dobře jsem trefil a bylo to. No, někdy je to jednoduchý. V každém případě někdo, koho by si rád viděl proti sobě příště? Já weiß. Ich möchte gerne den Titel. Však ty to víš, já bych prostě chtěl ten titul. To je mi jasné, nicméně k titulu ještě vede dlouhá cesta v polotěžké váze.
Uvidíme, jak to dopadne. V každém případě měli bychom se vidět ještě do konce roku. Děkujeme moc, Rafael Xavier. Miluju své fanoušky tady v České republice. Děkuju. Rafael Xavier. Danke fans. Ich liebe dich. Teď jdu zápasit o titul v největší, nejlepší české organizaci. Porazit Piráta a získat titul pro mě znamená získat cenej skal. Ukázat se českým fanouškům, který mě neznají. A Carlose Vemolu dostat do kouta. Jsem úplně ready zbít Piráta. V oktagonu je nový král.